Začít nahrávat. Dobrý večer, já vás vítám u My Little Pony filme a dneska ideme... Dej sa, teraz Dobre, to dám. mám 5 Kurva. FPS, ale to nevadí. Okay. Ja vlastne ty máš tvoj topičí komp. My sme to Okay, dali na prvý my jsme to pokus. dali. No way. Love. Jaká náplň do buchty, tohle to je No. nejlepší. 10. A poď tu. Náplň do buchty. Jaká je to nejlepší? Prečo nemáme reťaz? A ja ju nevidím. Máme. Poď, zostaň tu a skočíme naraz. Ty si Debil. wow. Prostě funguj, Skoč. prostě běž, kamo, neřeš. Kokot. Prostě No, apkuje, vole. no, Co děláš? ty si kokot Co skočil děláš? dole. No, dobrý, já No ťa samozřejmě. pulnul hore. Jo, to video bude incel. Poj. No, však jdu. Kde jsi ty? Kde jsi ty? Ty si kokot. Prostě běž. Ty si ja! Skoč! Co děláš? Ty skoč. Ty skoč. Nepadej. Nie. Nepadej. No, Jsi kamení, kámo. ja neviem. Já tě vzal v kamení. Plný ma. Kamo. Ja som v kameni, plný ma. Ja som zaseknutý v kameni. Neraj, zvihni. Jak tě mám zdvihnout? Ečko podrž. Já to nevidím tady tu nabídku. Půl. Ja som v kurvenom Tak kameni. já zkusím podržet Ečka, třeba co udělá, nevím. Jak tě mám jako půlnout? Neviem, ja som v textúre. Proč jsi v kamení? Skoč dole. Co jste udělali hodně? Mne to nič neurobí. Pomoc. Tady levituju. Horíme. Ja ťa môžem pulnúť, ale... No je fajn. No, super. Já tě nemůžu pulnout, ale. Tak jdem dál. Skoč dál, hore tak na nejdem. tú krabicu. No nic. Nešlo to moc. Koľko, že sa zabijem. Kot. Reset charakter. Kámo. Tohle video bude hrozně funny. Ty si kokot, ale jak som tam bol zaseknutý, vysvetli! Já tady Pojď. můžu sprintovat. Počkej, tak to zadu pojď, tam to je volno. Janek, hoď trošku. Ja nebudem, tam je pre 4. Pre 3, poď Kurva. tu. Kam, proč je taháš? Já furt vidím, no a nevidím, já furt vím, že jsi jako, jsem chainutej k tobě. Když někam jdeš, tak mě taháš. Jo. Ja som videl, že mám toto, nie reťaz, ale že mám idioti, kokotinu, jak sa to má, neviem. Poď naraz. Yes. Ale nes, kámo. Však lezem. Ja som čakal na teba, lebo som vedel, že zomreš. Jsem nad tebou. Jako jsi čekal na Dobre. mě. Teraz to neposer, hej? Teraz to neposer, hlavne A si tak- nebukni do kameňa zase. Ty si kokot! Jsi pomalej. Teď zase levitujem, Ty si kámo. pomaly, ty si... Ja som videl, jak ty si skočil do diery. Ty si neskočil na to, ty si skočil dole. Takže na Ne, ne nič ty jsi never. pulnul. Ty vie. Pul. Nie, ty si skočil dole. Ne, ty Ty jsi si skočil pulnul, dole. kámo. Jak som ťa mohol pulnúť, keď si povedal, že som pomalý? Protože jsem Kámo. moc rychle na tebe. Ne, Tak. kurva! Kde to som? Prečo lietam? Čo sa deje? Kámo, těch 10 Stoj. FPS k tomu je hrozně Dobre, funny. bratu. Já to brzo ukončím a pojď to ukážu. To bude nejlepší video ever. Proč ale tady To je všichni? to najhoršie idea. Proč To tady je to všichni najhoršie lítají, kámo? idea. Ne, zavoláme Alexa potom, bude dobré. Ale dobre, ty si Ale les? pomalý. Ale les? Ja A sa musíš nemôžem lézt? hýbať, lebo ty si zaseknutý dole. Ne, ty si Ty zase po- ty dole les, kámo, ty No máš ty to s lieš. pingem. Co máš s pingem? Ty si dole. Co Normálne máš sa s pohni. pingem? Vieš, čo mám pingom? Normálne uploadujem Nemáš. hodinové video. Kámo, ty máš tady 800 ping minimálně. A les? A- Les? Prostě běž. Prostě běž. Dobrý, jdem dál. Nezastavujem. Spadneš a to rečkvitnem. Ty si kokot! Nie, ty si taký kokot. Jak si to neskočil?
Ty si jednotný, ty máš... Kokot, ty nevieš hrať ani Roblox, ty si taký kokot. Ty ani Roblox nevieš hrať. No ne, prečo žiješ? Jeb na to, ja nie od teba.